Dámy a pánové, hosté Léčivého divadla dnešního večera, paní magistra Helena Cmurová. Natočená. Kdo bude na jevišti umírat, ať se napije. Wow, dneska to bude o zdravém způsobu života, o zdravé výživě, o tom, jak dopřát našemu tělu, abychom se cítili hezky a tak krásně svěže, jako vy, Helenko. Máte někdy ten úsměv směrem dolů? Vy máte tak krásný úsměv. Gabriel, já jsem se naučila. Respektive život mě naučil, vždycky úsměv směrem nahoru. Ať se děje, co se děje. Vždycky člověk i z toho nejhoršího musí vytáhnout to nejlepší a to, potom se usmát. Jinak bychom to asi nepřežili do toho konce. Jinak by to bylo hrozně těžké. Do jakého konce myslíte? Myslím, jak říká můj učitel Lothar Hirmes, říká, nedá se nic dělat, život má 100% úmrtnost, ale velice záleží na tom, jak vyplníme ten čas mezi zrozením a tím, než naše duše odejde z našeho těla. A na té kvalitě, i na kvantitě samozřejmě, ale na té kvalitě nejvíc záleží. A to znamená svěžest ducha, duše i těla. No tak, teď už jste to vlastně řekla úplně všechno, můžeme jít. Ano, já jsem si totiž... Když jste hráli tu krásnou hru, tak jsem si říkala, proč já jsem se vlastně těch 220 km jela. Protože všechno, co je třeba, jste řekli vy. Návrat k přírodě, jíst hodně zeleného, aby se zlepšily rozumové schopnosti. Opravdu. Odpustit sama sobě i ostatním a láska. A štěstí a radost života. To je všechno. Je to od vás obzvlášť krásně shrnuto. Víte, Mário, teď už konečně víme, o čem hrajeme. Co jsou ty nejdůležitější body a momenty našeho představení. My jsme dokonce měli pocit, když jsme to představení začali před pár lety hrát, jsme byli v šoku, že se diváci neuvěřitelně smějí. My jsme mysleli, že jsme vytvořili takové závažné přírodní dílo, a oni se řechtali, tak jako vy, poměrně od začátku do konce a my jsme takhle dohráli a říkali jsme si, bylo něco špatně? Co jsme udělali? A pak jsme vlastně shledali, že na tom je to krásné, že lidé se v tom představení vidí. Že to je takový obraz našich domácností, že to je takový obraz našich vztahů vzájemných. A chvíli jsme Vladimír Megre, za druhý okamžik jsme Anastasia, že se nám to tak krásně prostřídává. Helenko, ten váš příběh je takový krásný, tak jako každý příběh, kdo tady jsme, že jednoho dne přijde takový okamžik, ono se rozsvítí a začíná ten osud, ten život jít tím správným směrem. I vám se jednoho dne rozsvítilo, do té doby jste byla učitelka. Přesně. Jenom 3 roky. A potom, když už jsme u toho, když už jsme byli u toho Ruska, tak jsem několik let kočovala se světskými a s cirkusem v Marinkovce jako učitelka po Sovětském svazu. Takže to Rusko je mi blízké a to bylo první, co mě otevřelo oči, protože tam jsem poznala takový ten pravý život. Bylo to zvláštní tedy, bylo to dobrodružné, bylo to super. A samozřejmě, jako všichni, měla jsem zestupy i pády, radostné dny, horší dny, lepší dny, to je normální, ale to, co způsobilo, že jsem začala dělat tu olejovou bílkovinovou stravu, která mě opravdu zachránila život, to byl stav, to bylo opravdu dno, ve všech směrech absolutní dno.
A tak jsem si řekla, tak buď odejdu z tohohle světa. A prosila jsem Boha. Řekla jsem, Bože, prosím tě, co mám dělat? Nevím vůbec, co budu dělat, za co si dělat chleba, kde budu, nebudu vůbec nic, nevěděla jsem, jak budu žít, všechno mě bolelo, zdravotně i jinak jsem byla na dně. A jestli to můžu jenom v krátkosti říct, přes různé peripetie, prostě jsem pochopila, že musím změnit svůj život a svoje myšlení, respektive nejdřív myšlení a potom se mi změní život. A odjela jsem do Německa, potom ještě, nebo respektive do Švýcarska, potom do Německa ke kamarádkám a pořád jsem toho Boha prosila. Opravdu. Jo, a já jsem nikdy nebyla věřící člověk, takže pro mě, víte, jak to je, když je člověku špatně, tak najednou začne volat. Říká, Bože, prosím tě, pomoct mu, tak se mnou to bylo stejné. A říká jsem, buď mi ukáž cestu, anebo si mě ven. Už tady nechci být v tomhle světě, už toho mám dost. A buď pořád nic. Jo, takže půl roku, rok nic. A asi po roce jsem byla u kamarádky v Německu. Nevím, můžete mi věřit, nebo nemusíte, je to pravda. A tak jsem tam seděla tak u té kamarádky, něco jsem si na notebooku četla u sebe seznamu, nebo nějaký e-maily, a najednou mě ten notebook umřel. Normálně se zapněla obrazovka. A já jsem tam, tak jsem říkala, no, nechtějte slyšet, co jsem říkala. Říkala jsem, prkínka, Bože, to jsi mě teda pomoct. To teda řekla. Jo, jsem. Bůh mě to doma odpustí, co jsem říkala. Bylo to horší samozřejmě. A tak se říká, tak ještě tohle, v těch svých všech, ve svých problémech, ještě mě můžem počítat, že prostě jsem tady úplně jako ztracená a já už nemůžu a už prostě chci. A teď si představte, že ten počítač se rozsvítil. A tam se objevily stránky pana Lothara Hirnajzeho. Což je člověk, který byl jediným žákem paní doktorky Bulvík. A já jsem říkala, tak to jsem blázen nebo co, už opravdu asi jsem šílená. Protože já jsem na nic nesahla, na nic jsem neklikala. A tak jsem jako začala se proklikávat a najednou mi něco řeklo, to je ono. To je tak, a teď já jsem si řekla taky, to je ono. A tak to začalo. Takže jsem si koupila knížku, začala jsem dělat olejovou bílkovinnou stravu, sice na začátku hrozně špatně, ale to nevadí, přihlásila jsem se ke studiu a najednou jsem se začala i uzdravovat, protože já si myslím, že to bylo tím, že jsem zapomněla na sebe a na své bolístky, ale měla jsem v hlavě cíl, to, co je v té knížce, musím zprostředkovat to vědění i lidem v České republice, protože když jsem googlovala, tak to byla hruza. A tím vlastně jsem přestala myslet na sebe a začala jsem pracovat na cíli, který byl i pro ostatní lidi. To je to, když to děláte vy. Kdybyste si hrála tohle krásné divadlo s Mariem doma sama, tak by to... Musím říct, že nejste daleko od pravdy, když jsme s Mariem začínali zkoušet, tak jsme to zpočátku hráli u nás doma v obyváku a byl to takový zvláštní pocit, že vždycky můj syn vyšel z ložnice, když jsme začali zkoušet brzo ráno a tam se na mě různě Mario obrhal a tak. A vlastně jsme to divadlo tady začínali zkoušet v našem malinkém obyváčku, ale pak jsme se teda rozhodli, že už by bylo dobré se posunout dál na jeviště. A myslím si, že to je takový ten zásadní krok, že člověk nejdříve podívá se sem na sebe, najde tu cestu k sobě a od sebe pak může jít k druhým lidem a tam vlastně naplňovat ten smysl poslání možná nás všech, být tu platný pro ty druhé. Ano. A Romane, jak s tebou? Jak s tebou, Romane, prosím? Jaký byl ten tvůj příběh? Byl jsi taky takovýhle, že by ti umřel počítač a něco zásadního stalo? Já jsem se dostal k olejím skrze masáže, skrze masírování, tam jsem začal poznávat oleje a jejich sílu. A když jsem s těmi oleji pracoval, tak jsem si říkal, jak je možný, že jeden druh má několik vůní, několik chutí a samozřejmě i ta cena je rapidně rozlišná. A začal jsem pátrat, jak je to možný, když je vlastně něco 100% přírodní, tak jak je možný, že ty chutě se tak mění. A tím jsem vlastně došel k tomu, že ty ole jsem se začal sám vyrábět. Jako prostě z ničeho nejsi šel do obchodu, říkal jsem si s ní, že ty chutě, jako tam nebyla žádná, jako jak ona k oleji, prostě tím, že masírování. Tím, že se masíruje, tak se pracuje s olejí, s různýma druhama. A tím, že ty oleje jsem užíval i vnitřně, tak jsem pocitoval vlastně jejich změny.
například makový olej a měl několik různých příchutí. Miluju ten tvůj makový olej, ten miluju. Já jsem dokonce přemýšlela, jestli bys tam jako nemohl dát víc ty ingredience. Že by to potom mohlo být jako ještě mnohem nosnější účinky, třeba pro děti. A to je pro jejich rodiče. Víc bohužel nejde, je to 100% vlastně 100% mák v té 100% čistotě. A prosím tě, já jsem si to jako představila, ty jsi mi to sice vysvětloval, jakým způsobem ty oleje tvoříš, ale to skutečně, a teď se teda omlouvám, jestli to bude na jiný a hloupý dotaz, ten olej je skutečně jenom z máku, tam není nic jiného nosního, to prostě z těch semínek vznikne celá ta lahvička. Je to čistě jenom 100% mák. Takže poválet v ústech, rozkouštou. A tak to vzniká olej. Se Seanem Connerem, který se jmenoval Šaman. A tam taky tam byla taková jako vynikající kořálka, která tam všem dělala dobře. A ten šaman říkal, no podívej, jak ji dělají. A tam seděli ty peruánky kolem toho ohně, hezky tam plivali jedna vedle druhé. A on říkal, no to je potřeba, aby to zkvasilo. Takže jako prostě příroda je příroda, to se musí stít. Je to dobrý v tom, že všechny ty semínka se zachováváme v té nejlepší kvalitě. A ten olej je opravdu 100% čistý, že se s ničím nepřimíchává. A to je vlastně to nejdůležitější v tom, máme těch nejvíce živin, těch minerálních látek, těch vitaminů. A tímhle se snažím, aby ten olej se neovlivnil nijak jinak než tím mechanickým lisováním. Takhle, ještě si budu pět, jestli myslím, jestli to chápu, ale jestli Mario to chápe. Opravdu. Když vidím tu jednu lahvičku makového oleje, kolik je na to potřeba objemu máku? Ono taky záleží, jak je ten mák, jaká byla sklizeň. Hodně nám to ovlivňují klimatické podmínky. Záleží taky, jaká je správná lahvička, jako semínka. A můžeme do té lahvičky třeba dát 2 kg máku. 2 kilogramy máku, tím mým výrobním procesem, protože ten můj výrobní proces nepřesahuje kolikrát 30 stupňů. Pokud ta teplota by se zvýšila až třeba k těm 50-60 stupňů, což dělají běžné lisovny, tak by vám klidně stačil kilogram. Výtěžnost je daleko větší, pokud ta teplota zrůstá. Já například lněný olej jsou při teplotě 28 stupňů, a z toho důvodu ten olej obsahuje všechny ty cenné látky a je tak chutný. A vlastně, když jsme několik lisoven navštívili, tak 10 z 10 lisoven opravdu ty teploty nedodržuje a ta teplota je tam kolem 60 stupňů. Takže proto, aby byl kvalitní olej, tak je dobře zvolit výrobní proces a ještě ten, kdo to lisuje, tak by měl opravdu dodržovat to, že olej lisovaný za studena je opravdu do těch 40 stupňů a nekoukat na to, jaká je ta výtěžnost. A abyste věděli, Roman vylisuje ten olej a do 4 dnů ho máte doma na kuchyňském stole, což je neuvěřitelný luxus a neuvěřitelná, bych řekla, služba druhým lidem v tomto podání. Ono tam je strašně důležitý vlastně ta čerstvost toho oleje. Takže pokud vylisujeme olej, bude nám někde například měsíc v obchodě v regále, kde ta teplota je třeba kolem 20 stupňů, tak ten olej už nám oxiduje a ztrácí veškeré tyto látky. Proto je důležité okamžitě po vylisování ho dát do chladu, já ho dávám do chladícího boxu, kdy se vylisuje a za 3 dny vlastně hned odchází zákazníkovi. Proto olej nevyrábím na sklad, ale přímo na objednávky, které chodí, hned je vyrábím a hned odesílám. Proto když se s mě dneska ptala, jestli bych neměl nějaký olej, tak jiný než ten vlněný, který vím, že hodně frčí, nemám. Zase bych ho musel vyrobit. Na vás a bohužel ne. Ale když Romanovi napíšete, samozřejmě a vyberete si tak mě. Myslím si, že zítra ráno, až se probudíš, tak tam padne jeden mail vedle druhého poptávka po lněných olejích. A my se tím samozřejmě dostáváme k paní magistře. A ke lněnému oleji, který je vlastně to gro, ten základ té stravy, která nás vynese do nebes. Ano, to je pravda. Já se hlásím. Mario, já jsem to tady
totiž o tom dneska vyprávila, my jsme ve směrem se odmeda posílali. Já jsem přišel s Gabrielou a říkal jsem Gabrielu, ale nevím jak ty, ale jsem úplně vyšťavený. Teďko mám 14 dní, kdy opravdu jsem jak vycucený, vysel ten balonek, úplně fyzicky. A začíná se to objevovat i na psychice. Jak se to projevuje? No tak různě. Tak jsem říkal, a on říkal, mám pro tebe návod, dneska večer zažiješ něco, co tě postaví na nohy. Přesně tak. Pokračujeme. Co ho postaví na nohy toho našeho Mária? To je jenom jeho, samozřejmě nás všichni. Vy se hlásíte, paní učitelko, správně, když se někdo hlásí, můžete ho dařit. Opravdu je to tak. Já můžu potvrdit i ze své zkušenosti, i ze zkušenosti jiných lidí, kteří mi samozřejmě píšou, když to vyzkouší, protože ne všichni tomu nevěří, ne všem se to hned zamlouvá. A řeknu vám jeden příběh, možná, že bude podobný jako váš, Mario. Shodou okolností měla jsem někde v nějaké firmě workshop a tam byla majitelka nebo manažerka té firmy a říkala, no já nevím, jestli tedy tomu mám věřit nebo ne, já jsem říkala, podívejte se, nikoho nepřemlouvám, nikoho do ničeho nenutím, zkuste to. Ona říká, jsem taková unavená, je mi tak jako divně, jsem slabá, teď mám nějakou porodinu, děti, už mi to všechno začíná štvát a já nemám sílu, nejradši bych si lehla. A tak já jsem říkala, tak si jeden den lehněte a druhý den už začněte s těma krémama. A ona říká, no dobře, tak já to teda zkusím. A asi za 14 dní přišel e-mail, paní Cmurová, já už nebudu jíst nic jiného, já mám takový energie. Vážně, ale vážně, teď si za opravdu nevěřte. Za 14. No ale ona říkala, že už to měla za pár dní, za 2-3 dní. Jo, záleží na tom samozřejmě, co potom ještě člověk dělá dál. Ale ten krém, víte v čem je fígl? Víte proč ten krém dodává energii? Protože tam je energie. Protože v oleji, ve lněném oleji speciálně, a ve kvalitním lněném oleji, který dělá Roman, proto zdůrazňuje těch 29 nebo 30 stupňů, tak zase jsme u přírody. Abych vám řekla, jak to funguje, no, možná, že jsme to slyšeli na základní škole, dávno jsme to zapomněli. V podstatě směru ze slunce, z kosmu, k nám na Zemi proudí energie. Jsou to fotony, elektrony, které jsou hmota i energie zároveň. My tuhle energii přijímáme. Víte, čím ji přijímáme nejvíc? Máte otázka. Čím přijímáme nejvíc energii? Vidíte, přátelé, že moje praxe ve škole nic nečím vybrat. Ani učitel, ale já jsem chyběl. Energie přijímáme očima. Takže když chodím na procházku, a to já mám hodně pod dětství, mám slabší oči, tak mám asi 9 dioptrií, sundám brýle a chodím třeba hodinu po lese, v tom lese vidím. Nikdo to nechápe, ani já. Nezakopnu, nezabloudím, chodím po lese. Jak ve městě bych zabloudila, bych musela jít sleteckou vodu. Ale takže dělám to proto, aby ke mně mohla ta energie, ty elektrony a ty fotony. Něco přijímáme kůží, ale očima je to nejlépe. Takže jestli můžu poradit, v létě, v zimě, bez sluneční brýlí, samozřejmě nebudeme zírat do slunce, aby jsme si něco neudělali s očima, ale zády ke slunci, dívat se na oblohu. Zvláště, když člověk pracuje s počítačem nebo je unavený, to je jedna věc. Obydvej. A proč ten lněný olej? Takže, a teď my jsme živočichové, kteří přijímají očima tuhle energii, i něco kůží, ale rostliny. A jsme zase o té zeleně. Rostliny nejenom, že obsahují minerály, vitamíny, stopové prvky z přírody, které vytáhnou vlastně ze země, ale to k ním, je to v těch listech a v těch stoncích a v těch plodech a v těch olejnatých semínkách a v tom lněném oleji zvláště. Ale ty rostliny umí z těch fotonů, to znamená z těch nejmenších částeček energie, vytvořit elektrony. Tomu se říká fotosyntéza. Oni z fotonů vyrobí elektrony a ty elektrony jsou ve všech bylinkách, divoce rostoucích rostlinách, plevelích, ovoci, zelenině. Proto, kromě vitaminů, minerálů a spol, je to tak cenné, když jíme všechno z přírody, protože jsou tam ty elektrony. A olejnatá semena, speciálně tlněný olej, má
velký poměr, nebo různé, jsou různé samozřejmě odrůdy, ale ty, o kterých teď mluvíme, tak ty správně odrůdy toho lněného nudna nebo lněného semínka mají hodně omega-3 nenasycených mastných kyselin, to by bylo na samostatnou přednášku, ale jenom vám řeknu, že v těch řetězcích té mastné kyseliny nenasycené jsou právě ty elektrony, které to ten len vytvořil z těch fotonů. A ty elektrony tam leží a čekají na to, až Roman vylisuje. Já úplně vidím, že teď jsme se chytili. Ty elektrony, fotony, a až Roman, a teď jsme se zapojili. Roman vylisuje olej a tam jsou všechny ty látky v tom oleji a jsou tam taky ty elektrony. A to je v podstatě, to jsou malinkaté částečky energie. A z té energie my žijeme. Jo, proto máme energii, musíme ji od někud načerpat. A čerpáme ji právě z toho. To nejsou jenom, že čerpáme energii z prázdných kalorií. Jo, to dopadá potom úplně jinak. Prosím vás, tohle, co vidíte, to je kvalita, to nejsou žádné prázdné kalorie. No to ani kvalita. Děkuji. Jenom pravá kvalita. Řeknu vám jednou vidět, jsem měla někdy přednášku a nějaký pán mi říkal, paní Curová, víte, já když se na vás tak dívám, vy vypadáte jako takový zdravý, dobře živený kůň. Já jsem to vzala jako lichotku. Ale nicméně, když se vrátíme k té energii, tak když máte správný olej, plný těch elektronů, a ty elektrony jsou záporně nabité, to si taky pamatujete, muži určitě si vzpomenou na svoje auto, i ženy někdy. Baterie v autě, co tam je? Elektrická energie, ano. Minusově nabitá, a co tam ještě je, aby ta energie se tam udržela? Řidič. Ale je tam síra, která je pozitivně nabitá. Já jsem to chtěl říct. Jo. Proto máte jedničku. Ale je tam i síra. A ta síra je, jak jste říkala na začátku, ten tvaroh. Je v netučném tvarohu, jsou aminokyseliny, které obsahují síru. A velice zjednodušeně řečeno, co se stane. Když správně zmixujete správný tvaroh, správné mléko, správný olej. Romanův. Romane, myslím, že si domluvím na nějaké provizi. Tak to dává. A na tom je založená ta olejovo-bílkovinová strava, se vytvoří takové, když to řeknu velice, velice jednoduše, takové malé baterijky plus minus, jako malá baterijka. A my to sníme. A tím dojde k oxidaci, to znamená, já jsem jednou někde řekla, že oxidace, jako když ta stává mimo naše tělo, když ten olej oxiduje, tak vlastně ty elektrony uletí do vzduchu, tak nějaký pán mi tam psal, jako, že to vůbec nerozumím, tak prosím vás, oxidace je odevzdávání elektronů. Takže oxidace znamená, že... Zase jsem se ztratil. Až budete říkat recept, tak na mě šťout. Tak to zkrátíme. Sníte ten krém a tu energii dostane celý vaše tělo. A proto má člověk energii, proto není unavený, a proto prostě máte potom sílu, to je neuvěřitelné. Já ho věřím. Já jsem 4 dny si dáš krém. A budeš jako dobře živenej kůň. Na sladko, snídaní, jo, můžete pro diváky, jestli je to zajímá, nebo doufám, že je to zajímá, když jsou tady. Tak se můžu podívat na moje stránky, tam je ten základní krém, základní recept paní doktorky Budvik, kdo nechce dělat sajíma. Jaké jsou vaše stránky? Jsou asi 3 nebo 4, jsou www, rakovina komplexní poradenství, nebo www.olejovo-bílkovinová strava, nebo doktorka Johana Budvik. Kdo chce
Tady v tom krámečku jsou letáky nebo knížky, když někdo vezme letáky, tam to všechno je. Jo, ale opravdu jsou tam ty základní informace, aby i ten, kdo třeba nechce koupit knížku, nechce přijít na přednášku, tak aby mohl aspoň ten krém si dělat. A pro ženy ještě ten krém, i pro muže samozřejmě, ten krém je vynikající na obřikáře, vy jste neuvěřitelné. Ale já nejsem jedna, že to je krásný. Děkuji, děkuji. Ale to je opravdu, ten opravdu příroda, je to opravdu ten lněný krém. A ještě trošku přiznávám DMSO. Taky na tvář? Taky na tvář. A to musíte moc hezky vonět. On prý DMSO moc krásně voní. No, DMSO... Na té tváři to zase není tak strašný, ale když to vypijete, tak opravdu... Moje kamarádka to naordinovala svému manželovi. To je ta látka, to je DMSO, je látka, která... A pak se rozvedli, ne? Ne, rozvedli, ale říkala, Helenko, ty chceš zrujnovat moje manželství. Já říkám, ne, Eličko, to nechci. Tak tam je výhoda, že kdo to DMSO pije, tak necítí ten zápach. Takže já bych naordinovala celé České republice povinně DMSO a nikdo by to necítil. Tím by se uzavřely hranice České republiky. Nevstupovat DMSO. A měli bys mi pomeškerý vztahost. Měli bys mi stát ve státě. Ano. Teď to zkouší v Číně. Není semínko přece to není tak běžně dostání, nebo... Tak je pravda, že dřív se pěstovalo daleko víc. Jo, a že vím, že třeba můj učitel Lota Hirnajze, tak ten má taky firmu, která vyrábí lněný olej, teď mají taky špičkové oleje. A vím, že jak Roman, tak Lota říkají, je těžké někdy sehnat kvalitního dodavatele. Protože to tenhle je jako víno. Sluneční svět, Blaha, kde to roste a tak dále. A taky jak s tím zachází ten pěstitel, nebo jestli to je z Bůví odkud, nebo rozumě, jestli to je z Evropy a tak dále a tak dále. A třeba zajímavost je, vemte si, ve Francii je lněné semínko a lněný olej zákonem zakázaný. Romane, kam jste na lněné semínko? Kousíček. Já mám svý dodavatele přímo na len, protože beru český len. A samozřejmě ten len musí mít své certifikáty, znamená, že o původu, o tom, jestli neobsahuje žádný těžký kovy, jestli tam jsou zbytky pesticidů a tak dál. A máme zhruba nějakých 60 asi odrůd toho lnu. A přímo pro tuhletu olejobílkovinovou stravu je velice důležité zvolit správnou odrůdu těchto slněných semínek, protože některé lněné semínka mají obrácený poměr mastných kyselin. A to by nám tělo mohlo naopak škodit, než pomáhat. My potřebujeme držet ty omega-3 mastné kyseliny plus minus kolem 60% a v tom poměru omega-6 je kolem 15-17%. Když se udělají analýzy, tak to nikdy není přesný. Záleží nám, jaký ten rok byl a jaké byly ty klimatické podmínky. Stačí, když bude stejná odroda a bude od sebe třeba 100-200 km, i když to bude stejná odroda a bude se na to používat stejné věci pro růst, tak se nám tyhle ty důležité vlastně specifikace toho můžou měnit. Takže když se vydám touhletou cestou a chtěl bych teda tu znovu nabít tu energii, tak je s tím spojená ještě nějaká dieta nebo nějaká životospráva speciální? No. Nebo ano? Opět návrat přírody. To znamená, já řeknu, ano, muzička klidně. Kachnička, jo, ale víte co? Napříče, krabička. Ano, ale ti, kteří běhali na zelené louce. Z Mária na louce. Přesně. Když však Mária potom už nás adresuje, já. Protože to je velký problém. Dostat, tam nic není proti ničemu sníst kousek masa. Já si nechám posílat přednášky jednoho lékaře z Německa, on je velice takový mladý, jaký činorodý, jaký fajn a má takové dobré rady. Jo. A jeho první rada zní, teď si připadám jako Helena Pavlovská, jeho první rada, nikdy nejes... Ale je vás půlka, pardon. První rada, ano, nikdy nejes to, co neznali nebo neznala tvoje prababička, podle věku, tak moje babička i prababička. To znamená, znala
krabicové mléko, ne, tak ho nebudu pít. Ale znala mléko od krávy? Ano, tak proč bych ho neměla? Znala nějaké sušenky, nebo znala nějaké, nevím co, podívejte se tě po supermarketech, je toho plno. Neznala, jedla čisté přírodní jídlo. Takže to klidně můžu jíst. Další věc, na čem vařila babička nebo prababička? Na ohýnku. Ano, a co dala na ten ohýnek? No moje prababička, co mohla dát moje prababička? Tady paní říká sádlíčko. Přesně, paní to říká sádlíčko. Nejdřív teda to dala nějaký chybný jídel, ten šut nebo co, nebo nějaký vysvůl. Šut, nebo to je prababička, to dala na kůře, to je přírodní žálek, šus. Šus. Takže každopádně teda, čemu jsem chtěla dojít, jak říkala paní, vařila na sádle nebo na másle. A co se týče lněného oleje, v podstatě v každé vesnici byl člověk, který lisoval lněný olej a ty hospodinky si ho rozebrali a lisoval ho každý. Od toho člověka. Teď je to taková, teď to bude taková jako Romanova výzva. Ano. Každá hospodinka si rozebere Romana. A on příští týden znova vysoval. No, Romane! Když potřeboval hodně krému. A v podstatě lidé měli pořád čerstvý olej, ale nikdy na něm nevařili. Vařili na sádle a na másle. A to znamená, můžete mi věřit, co chcete, ale jedno mi opravdu věřte. Nikdy nepoužívejte na vaření jakékoliv oleje, to znamená, co teče, nesmí do hrnce nebo na pánu. Máslo, sádlo, zastudená lisovaný kokosový tuk od Romana. Ale opravdu si nedělá legraci. On má vynikající kokosový tuk, na to můžete vařit. To je tuk, který se nekazí vaření, že se neznehodnocuje, když to veškeré oleje jsou už zaprvé neznehodnocené z výroby, takže nestojí za nic a vy si ještě na pánvi vyrobíte další jed. Jo, podívejte se, kdyby byla pravda to, co se říká, že ježišmarja, sádlo, máslo, zaprvé já už bych byla dávno mrtvá, a nebo co se říká o lněném semínku, že způsobuje růst, způsobuje rakovinu víc než 3 měsíce, ne, to já už bych musela být opravdu 3x mrtvá, protože já už jen 8 let. A jsem pořád, jako se cítím, pořád v podstatě líp. Takže je to jenom o zdravém selském rozumu, který musím říct, bohužel někdy když zůstává ve stodole. Přátelé, já teď navrhuji, my bychom takhle vůbec nepustili Patrika k jeho tónu. A Patrik, ten, to je jako přestávka ve škole, my se teď na chvilku utíšíme, a Patrik vezme děti na přestávku. Nebude po nich prskat? Bude jim hezky zpívat. Jedna, dva. Matika. Jsem se zaposlouchal a... Bylo to tady olnu, Patriku. Patrik je nám včas... On taky třikrát kropal. On hodně odlítává, on občas se potřebuje vrátit. Viděl jsi pohádku o krtečkovi, jak krteček ke kamutkám přišel. Len hledal. A potom měl kalhotky s takovým rýmkama kapsama. A ty lisoval. Inspiroval Romana. Je to tak. Anima Nimes.
Thank you.
to, co jsem ani nechtěla. Já totiž se vám mluvám, já jsem se dneska zapomněla trenýrky, které normálně prostě pod kostým divadelní, protože jsem se zděsila. Prosila jsem Mária s Patrikem, jestli by mi nějaký nepůjčili. Oni řekli, že nepůjčili. Jsem vám musela ukázat všechno to, co jsem vám v Anastázii ukázala. Nicméně, Anastázia na paloučku žila nahá. Ano. Oblékala se jenom, když chodila s Nesa k lidem. Já jsem o to taky chvilku přemýšlela. A to bude druhé díl. Jestli byste to... přijde k Anastasii, tak už taky všechno odhodí. Bože! Není problém! A potom se domnívám, že by na Anastasii nebyly jenom duchovně, že by jsme měli skutečně plno a nastala by duchovní obroda národa. Já se tak jako pořád schovávám to gro, ten recept toho, o čem tady dnešní večer hovoříme, až jako na závěr, jo? Aby opravdu jako se na závěr dostalo to, jak se to správně tvoří, ten elixír mládí. Zapojím tady i dotazy diváků, ale to, co jsme tady ještě dneska nezmínili, což je vlastně nejdůležitější, je to velmi důležité, že vlastně ta od paní doktorky Budvik tento krém vznikl jako lék. Ano, to je krásné, že to vzniklo. Vzniklo jako lék. Paní doktorka Budvik byla chemička a fyzička a byla specialistka na tuky. A v podstatě navázala na práci profesora Warburga, který v roce 1931-32 dostal Nobelovu cenu za výzkum rakovinových buněk, kdy zjistil, že v těch buňkách chybí, a teď zase jsme na přednášce dýchacích, enzym citochrom oxidáza, pardon, a v podstatě jde o to, že do těch buněk ty buňky nemůžou správně fungovat. Jestliže my ty buňky v našem těle, jestliže jim nedáme to, co potřebují, to znamená správnou výživu, ale i to štěstí, ten dobrý pocit, jo, to všechno to souvisí se vším, tak ta buňka trpí. Jako když já trpím, nebo člověk trpí, když nejsou naplněné jeho potřeby, duševní, fyzické, tak trpí i ta buňka. A pan profesor Warburg a potom paní doktorka Budvik, protože pan profesor Warburg ještě neuměl určovat, jaký tuk je tak jaký. V podstatě paní doktorka Budvik byla první na světě, která v roce 1950 vynalezla metodu, která dovolila zjistit, jaký tuk je jaký. Dřív to byla, když to řeknu velice jednoduše, jenom masnota. Byl to nějaký tuk. A teprve ona vymyslela metodu papírové chromatografie a zase zjednodušeně v té metodě, nebo pomocí té metody se mohlo zjistit, jak ten tuk vypadá uvnitř, jak vypadá ten řetězec. Z té chemie si to trošku možná někdo pamatuje. A potom teprve, vy se pamatujete? Ne, já jsem to se pamatil. Já to jsem tam slyšela já, tak bych si tak... Když se ráno podívám do zrcadla, tak ten tuk vidím. Mario, jsme na tom stejně. Já se to vidím. Ještě víc než vy, asi bych řekla. Ale... Ale zase na druhou straně... Jste z té váhy. Ne, víte co, teď jsem to chtěla říct. Zase jste to řekla správně v tom divadle. My ženy, ale i muži, jsme neustále nuceni nějakými médii do toho, jak máme vypadat, jak máme jíst. A jestliže mám o pár kilo víc, tak už jsem nepotřebná, nikomu se nelíbím a tak dále a tak dále. Takže první úkol je, abych se líbila sama sobě. A za druhé, víte, na co jsem při své praxi, protože mluvím neustále s onkologickými pacienty, tak víte, co se mi často stává a zajímavé je, že já se tím od nich učím. Protože já jsem taková oplácená už od dětství. Já jsem nikdy nebyla vyzáblá a nikdy nebudu. A jsem taková, vždycky jsem taková byla. A vždycky jsem, jako, jsem si říkala, musím hubnout, nebo jsem řád diety a hladověla jsem a to mi teď už ani nenapadne. A to jsem si uvědomila, až když mě lidi volali, nebo často lidi volali, říkají, paní Cmurová, prosím vás, řekněte mi, co mám dělat, abych se spravila, nebo abych se spravil. Najednou. Jo, takže my jsme jako šílenci,
který usilují o to, aby jsme byli strašně hubení, protože to je zrovna in. A potom, když opravdu strašně hubení jsme, tak se chceme spravit, protože cítíme, že to není přirozené a že nám něco je. Že to tělo normálně nefunguje. To znamená, když moje tělo, nebo když naše těla, a to si opravdu vrýme do paměti, dovedou ukládat tuk, tak to znamená, že správně fungují. Říká, že to je gro dnešního večera. Vidíte, si rozumíme. Já se s Patrikou měla zamyslet, jak to funguje. Já ukládám, kudy chodím. Protože, vemte si, evolučně je ukládání tuku systém, který dovolil lidem přežít. Když jsme měli dostatek jídla, toho velkého mamuta, když to přežilo, tak všichni se naspali úplně k prasknutí, tělo uložilo něco spotřebovalo, uložilo tuky a to byla taková rezerva do bídných časů. A dneska je problém ne v ukládání tuku, ale v tom, že ty bídné časy nemáme. A že konzumujeme věci, které nejsou přirozené. Jo, jsou to jenom prázdné kalorie, které bohužel nedovolí tomu tělu správně fungovat. V tom je ten problém. Tak já si to říkám každé ráno. Přece celé moje tělo umí ukládat tuky, takže funguje správně a prostě mě dobře, žiju, mám sílu, můžu cvičit. Je pravda, že ráno, když cvičím, hvězdu už bych teda asi neudělala. Ale dávám nohy za hlavu a musím říct, že se trošku kvůli tím tukům při tom dusím, ale dám je tam. Ty velká nějaká občas přidušují, že tam to cviku. Takže já už tohle taky díky tím lidem, s kterými mluvím, tak paradoxně ne, že oni se jenom učí ode mě, ale já se učím od nich. Já si uvědomuji, jaký jsem šťastný člověk, že vlastně přestávám podléhat tím tlakům, přílišným tlakům té společnosti, nebo respektive těm tlakům, které nás nutí do něčeho nepřirozeného. Já samozřejmě se nechci odstěhovat v nějaký divočině tady po té slámy, to asi už byste věděli, by se mě zajídal. Jo. Ani bych tam neběhla na hát. Tam se taky blbě ukládá. To mohli vidět. Ale myslím si, že všichni, co tady sedíme, a určitě jste nepřišli náhodou, tak když se nad tím zamyslíme, měli bychom se, i co se týče stravy, i co se týče života, i přemýšlení, měli bychom zapojit zdravý selský rozum a přiblížit se opravdu k té přírodě. A to není fakt fráze, to je opravdu asi nutnost, bych řekla, protože když si to vezmete, máme neustále víc a víc, větší množství lékařů, větší množství lékařských směrů, větší množství doplňků stravy, větší množství diagnóz, větší množství léčitelů a také větší množství nemocí. Pořád incidence neboli výskyt nemocí stoupá. Takže opravdu recept je návrat k přírodě, zelené, odpuštění sobě i ostatním. To odpuštění zrovna máte stejně. Svojí rodině, firmě, práci, ostatním, nebo se snaží opravdu vyplnit takový ty úkoly, musí mít tohle, ještě další zbytečný krámy a já nevím co všechno. A nakonec se tak uštrou, přitom jsou nešťastní z toho, že nejdůležitější je, když je člověk šťastný a dělá to, co ho baví. Protože šťastný člověk nikdy není nemocný.
A lidský tělo vydrží hodně. Takže když je člověk šťastný, tak to z něj vyzařuje. A je jedno, jestli chodí uklízet, nebo hraje divadlo, nebo rysuje oleje, nebo já nevím co. Robané. Ale to štěstí, takový ten pocit, jo, že je mi dobře, že dělám to, co chci, a že to miluju, a že taky miluju ty svoje klienty, že miluju svoje buňky, svoje tělo, to je taky důležité. Tak to bych řekla, že nás udržuje zdraví. A když to... Mario, vidíte, že se... Mario se, přátelé, rychle učí. Je má rychlý návrat k tělu. Ne, ty se budete říct, ale já to dělám taky. Já každý ráno si říkám, miláčkové moje buňky, děkuju vám, že mi sloužíte, že pracujete tak, jak máte, že mi nic nebolí, že se můžu pojít a tak. A jednou jsem to, je pravda, že občas to zapomenu, tak jednou jsem někam jela autem, stála jsem na křižovatce, říkala, Ježíš, já jsem nepoděkovala svým buňkám. Tak v tom autě jsem říkala, Ježíš, no, a teď pán vedle nějaký sraný dílal. Ta už má dost. Což mi nevadí, ale zkuste to každé ráno, nejde člověk. Já to dělám každé ráno. Celá rodina buší na dveře, že chtějí se dostat do koupelny. A já říkám, já se miluju. Můžete trochu bojovat s námi, ale naše postupující děti měly si vážit svá slova. Faktem je, že zvládám vám trochu budu dobře. Ale já prostě... Ale jinak ten předek... Já jsem říct zezadu, že já budu... Ta slova, která a jak říká Roman, jídlo jíst s láskou. To je zajímavé, že tady bylo o tělu, o milování těla, a Roman dodává a jíst jídlo s láskou, protože to s tím souvisí. Já když jsem poznal poprvé Helenku, tak jsme si povídali pořád o olejobílkovinové stravě a říkal jsem Helenko, tak teď jdeme na večeři a čeká nás tatara. Ale nebojte, stupinky budou masáda. Velice nebezpečné jezdit do Vamberka, protože ta, ne, je pravda, víte co, zase člověk to nesmí přehánět. Nesmí nám chybět radost ze života. Jo, jak když jsem doma, tak si dělám tu svoji olejobílkovinovou stravu, dělám si ten krém snídaní, jo, vařím si jídla, který prostě tam patří, nebo respektive dodržují ty principy, takže žádný olej z běžného obchodu mi nesmí jít do domu, vařit na másle, na sádle, na kokosovinku, dělám si ten krém, na slano, na sladko. Jo, ale občas si opravdu dám kachničku, ale všechno si uvařím sama. Jo, nikdy nejím průmyslově vyrobené potraviny. A to bych řekla, že je to nejdůležitější. A když tu kachničku s ním s radostí, tak je to daleko lepší pro to tělo i pro mě, pro mou duši, než abych se trápila nad žvýkáním nějakých něčeho, co mi vlastně nechutná. Jo, takže já si myslím, že ta radost je nejdůležitější. A takový to, taková lehkost být, to vyjádřila. My jsme minule s Helenkou seděli u ohničku, pili jsme pivo a když pekáči s takovou láskou. Ukládali jsme to dál. Pekáčku kapal ten omastek a vy jste s Helenkou diskutovali, jaký je to asi omastek. Vy jste pak má ten správný vzorek. Tak to vlastně neřekli, že ta správná strava je právě tou stravou, která léčí rakovinu, což je úplně vlastně no, mimořádné. Víte co, ona v podstatě zlepšuje fungování všech buněk. A léčí rakovinu. Já bych řekla to trošku jinak, ona dovolí vrátit se těm buňkám, ona dovolí těm buňkám vrátit se k normálním fungování. Vezměme, že většina lidí si myslí, že rakovina nebo nádor je nepřítel, který mě chce zabít a vznikl náhodou.
Což není vůbec žádná pravda, není to žádný nepříklad, jsou to přece moje buňky. Určitě nevznikl náhodou, protože nic není náhoda a žádná nemoc není náhoda. Je to jenom odraz našeho vědomí. A když už k tomu dojde, tak ten nádor, to už je opravdu poslední stádium. Jo? To začíná třeba opravdu únavou, ale opravdovou únavou. Teď, když jsou lidé, když už opravdu lidé nejsou schopni. Ale i psychické problémy například, se nemůžu dívat, nechci se dívat na vás, ale opravdu, když třeba člověk je v depresi, nebo když máme kloubní bolest, to jsem zažila sama na sobě, já jsem se nemohla ani mnou, já jsem nemohla, bych nemohla držet mikrofon, já jsem neudržela skleničku v ruce. Všechny klouby byly úplně, všechno v podstatě člověk regeneruje. Je to velice z jednoho prostého důvodu. Za prvé má tu energii a ta energie dovolí tomu tělu žít. A za druhé, každá naše buňka, a máme jich x bilionů, každá naše buňka potřebuje tuk. A proto mě volají lidé, ženy většinou, a říkají, paní Cudová, já mám nádor, a já moje první otázka, že kolik je let a tak, a jak se stravovali. A oni mě řeknou, protože ženy se o sebe mají tendenci víc starat. Já jsem žila tak zdravě, já jsem se tak snažila žít zdravě a teď tohle nádor, proč? Možná, že se víc moc snažili ty lidi, a za druhé se zeptám, a jaké tuky jste používala při vaření? A oni mi řeknou, no přece žádný, tuk je přece špatný. A přesně je to naopak. To je veliký omyl, že tuk je špatný. Každá naše buňka potřebuje tuk, protože každá buňka má okolo sebe buněčnou membránu. Jako my máme kůži, ta buňka má buněčnou membránu. A ta buňka je a ta buněčná membrána je z tuku. Takže když nemáme správné tuky, tak jsou nám všechny vitamíny, všechna jiná zdravá výživa na nic, protože když ty buněčné membrány nefungují, a přes ty buněčné membrány jdou potřebné věci do buňky, jde tam kyslík, jdou tam živiny, z kterých buňka potom vytvoří energii a vodu, aby jsme mohli žít, jdou tam vitamíny, minerály, hormony, nervové zruchy, stopové prvky, všechno, a všechno to jde přes membrány. Jako přes naši kůži, jo? Takže když ta membrána je ve správném stavu, v stavu je pěkně napjatá, je pružná, ale i pevná, tak ten princip, protože životní princip je jenom jeden, dovnitř a ven. Nádech, výdech, sex, všechno je dovnitř a ven. Jo? To teď se to nemyslela pejorativně. Opravdu. Jaký obor jste učila na základní škole? Jestli to bylo takhle hezky vysvětlené. To já jenom kvůli tomu vašemu představení. Ale opravdu to je dovnitř a ven. I krátkodobé hledisko, i dlouhodobé, že jo? To dítě potom musí ven. Jo? Takže, jak říkám, nádech, výdech, když se napiju, musím jít. Potom na malou, když jím, musím na toaletu. Prostě i to můžeme zveličit, nebo můžeme to dát do širších okolností. Vemte si město jako organismus. Ráno, co se děje všichni dovnitř. A tam se to všechno zpracuje, semele a zase odpací a tak dále. A potom zase všechno ven. Je to pořád dovnitř a ven. To je základní princip života. I ve vesmíru. I to platí pro rodiny, pro světadíly, pro rodinný domy, pro všechno. A když, takže pro tu buňku, když ta membrána je ve špatném stavu, to je jako kdyby byly ve špatném stavu dveře a okna domů, tak je vám na nic krásný dům, když se do něj nedostanete nebo se nedostanete ven. A když byste tam potom byla zavřená hrozně dlouho, neměla byste správnou výživu, měla byste být dýchaný vzduch, topila byste se tam ve špině, tak byste taky normálně nemohla fungovat. A to se děje v těch buňkách. Ty buňky nemůžou správně fungovat a přepnou na jiné mechanismy, než normální fungování, třeba kvašení, a nemůžou normálně pracovat. A v konečné fázi, to je několik, samozřejmě to trvá hodně dlouho, než se to nestane, a proto třeba, myslím, že to bohužel to není pravda, ale většinou ty onemocnění, ta onemocnění 40-50 let, ale prostě je to proto, že ty buňky jsou tak utrápení, my je tak zničíme, že oni chudinky vlastně bojují o život a tím bojem na ten boj potřebují energii, proto lidi hubnou, protože ty rakovinové buňky jsou velice chytrý, tím naroste daleko víc inzulinových receptorů než normálně, oni vlastně seberou všechnu tu energii toho člověka, člověk hubne a ví, že něco je v nepořádku, tak jde k doktoru a zjistí si, že je v těle nádor.
A ten nádor se považuje za hlavního nepřítele. Ale to není pravda, to je jenom seskupení zoufalých buněk, který taky bojují o život. Jo. A princip té olejovo-bílkovinové stravy, ještě nehledě k tomu, proč jsem říkala psychické problémy nebo deprese. Vemte si bílá hmota mozková, mozku, tuk. Tuk, který vyživuje šedou hmotu mozkovou neboli neurony, mozkové buňky. Lidi, kteří se špatně stravují, tak opravdu hůř se myslí, ať to zní, jak to zní. Protože ty jejich mozkové buňky nemají správnou výživu. Takže ta olejovo-bílkovinová strava opravdu pomáhá i třeba při depresích, při člověk, já to vidím na sobě, člověk myslí rychle, mluví mu to rychle, myslí mu to rychle, je takový čilek, jo, tak i v té hlavě, i to tělo, i ta hlava je čila. Takže ten tuk je strašně důležitý. A paní doktorka Bubik udělala jednu jedinou věc. Místo, aby ty chudinky, utrápený buňky na půl mrtvý, které už mají tak málo energie, že ani nemůžou umřít, proto tam ten nádor je, že ty buňky nemůžou umřít. Samozřejmě každý nádor, každý člověk je jiný. Někdy to má i jiný účel, jinou příčinu. Ale většinou je to tak, že ty buňky vlastně nemůžou umřít. A jsou tam, jsou to takový zombi, napůl mrtví, napůl živí. A jak se snaží získat energii, tak tam je ten problém. A to proto je to tak, možná, že to znáte ze svého okolí, bohužel, že taková ta teze nebo takový ten mýtus, odstraníme nádor, rovná se odstraníme rakovinu. Vůbec neplatí. Protože to jenom odstřelíme špičku ledovce. A je to jako kdyby kapitán na lodi viděl, aha, tamhle je ledovec, tak odstřelíme špičku a jedeme rovnou tam, protože už tam nic nevidím, že jo? Akorát, že to je přesně naopak. A přesně tak je to v těle. A paní doktorka Budvik udělala velice jednoduchou věc. Ona tou stravou do těla dodala přesně to, co ty buňky potřebují, to znamená správný tuky energii. A ty buňky se pomalinku začaly uzdravovat, začnou uzdravovat. A začnou se chovat zase standardně. A ty buňky, které nemohly dřív umřít, protože už neměly energii, neprostě to bylo nenormální všechno, tak ty pomalinku umírají, nádor se pomalu zmenšuje, no a potom se situace normalizuje. To je celý princip, je to velice, velice jednoduché a je to geniální. Kátra, ten náš čas velmi letí. Nedívejte se na hodinu. Je jako dost, ale já bych ještě chvilku vydržela, protože odpovíme na dotazy. Ale každá ta nosná slova je potřeba proložit, aby došly do buněk, ano, dovnitř ven. Tak teďka na tomto principu bude fungovat Patrik. Samozřejmě, kdyby někdo přišel čuda, tak běžte. Kdyby někdo potřeboval domů. Ale až nakonec bude ten recept. Oh, you stay around.
Co si myslíte o skutečných příčinách nemocí, poruchy, krvetvorby, různé typy rakoviny, rakovina prsu, angína, pectoris? Podívejte se, v podstatě to, už to, co jsem řekla. My, jak jsme jako takový technický, jak jsme přetechnizovaný, jak to dělíme, já si pamatuju, já mám 30 let, před 30 lety jsem měla nádor na levině, tak mi ho řízli. A lékař, nebo sestřička volala, pane doktore, když jsem přišla do čekárny, je tu ta ledvina. Tak se říká, já jsem ledvina. Jo, a nebo slyšíte, že vám lidi říknou, pane doktore, jsou tady ty plíce, je tu tady žlučík. Podívejte se, jak je to rozškatulkované. Vždycky je třeba ptát se, proč. Proč se něco takového děje za A a za B? Proč se to děje na tom místě? Proč je tam nějaký problém? A většinou samozřejmě, jak myslíme, tak žijeme. A ten problém se vždycky vytvoří v nejslabším článku řetězce, to znamená psychicky i fyzicky je to místo, kde se objeví nějaký problém oslabené. Takže vždycky se ptát proč a hledat i ty příčiny ve našem vědomí a i ty fyzické příčiny. A potom už v podstatě jednotlivé takzvané nemoci nebudou těmi jednotlivými nemocemi, protože my jsme soubor, jsme duše a tělo dohromady, nejsme jenom ledviny, jenom plíce, jenom kůže a tak dále. Děkuju. Mám 19 let vosaceu, růžovku v obličeji, poradila byste mi, co s tím? Tak tam úplně totéž a čistě terapeuticky bych určitě použila DMSO. Ve spojení s jinými látkami, ale to by byla opravdu dlouhá odpověď. Tam je třeba prostudovat si tematiku, když tak mi paní může zavolat a podíváme se na to. Děkuju. Jaký máte názor na zdravé stravování podle jednotlivých krevních skupin? Teď odkážu nebo
se odvolám na Lothara Hirneiseho, to je člověk opravdu, který už 20 let dělá veškeré možné alternativní způsoby léčení rakoviny i jiných nemocí. Tím myslím vědecké metody, které nezahrnují chemoterapii a ozařování. Není to žádné čáry, má rifuk, nebo něco takového, určitě ne. Bavili jsme se o tom, to byla jedno z našich témat. Pan Hirneise říká, neexistuje na světě žádná prokazatelná studie, že by něco takového mělo smysl, nebo že by to na nás působilo. Samozřejmě, když si to lidi přečtou, běžný člověk, který se chce starat o své tělo, tak on řekne, aha, tak teď si vyberu třeba tuhletu metodu. Takže první, co udělá, je, ať je to jak chce, ať i když se řídí podle těch krevních skupin, tak v každém případě zlepší stravování. Takže se cítí lépe. Ale to je vše obecné. Takže já osobně taky tomu nevěřím, ale zase na druhé straně si myslím, i tady si každý musí zvolit svoji cestu. Když se to někomu zamlouvá a chce to, tak to může praktikovat. Jaký máte poslední dotaz? Jaký máte názor na dopad chemického chemtrails na naše životní prostředí, naše zahrádky, přímo na nás lidi? Abych pravdu řekla, tak protože já to těžko ovlivním, tak se tím moc nezabývám. Protože zase vemte si, to bychom se všichni úplně zbláznili, kdybychom měli neustále studovat takovéhle katastrofické scénáře a co na nás působí a tak dále a tak dále. A nemohli bychom, vlastně bychom ztratili to štěstí. Když půjdu ven na procházku a budu se strachem dívat na oblohu, co na mě padá, jestli přeletělo letadlo, tak kde zůstane můj krásný pocit z procházky po lese? Přesně tak, dívejte se s radostí, co krásného na vás padá. Hned? Ale chytra. A jenom mě. Já se omlouvám, že to tak zlehčuje, ale je pravda, že ten náš přístup mění mnoho. Já vám mnohokrát děkuji. To povídání samozřejmě by mohlo být další a několika hodinové, mohlo by z toho být takové čínské celonoční divadelní hry a povídání. Vaše stránky, váš web jsme zmínili. Romane, tvůj, kde najdeme tvůj božský olej? Ty bys mohl mít ne název Dej si olej, ale božská mana. Tak to jsou název Dej si olej, tak to je www.dejsiolej.cz nebo i Facebook a tam jsou vlastně veškeré naše akce, které máme, semináře nebo přednášky. Budeme připravovat i festival, takže kdo bude mít zájem, bude tam víc času, budeme s náma strávit celý víkend od pátka do neděle. Bude to festival, který bude právě na všechny tyhle ty alternativní témata. A bude kdy a kde? Bude to 12. a 14. června a bude to počtej Bohtánka. Bude to od pátka do neděle a v tuhle chvíli je tam asi 25 přednášejících přihlášených. I paní magistra? Halenka nesmí chybě. Každý rok. Královna Halenka nesmí chybě. Královna určitě. Takže kdo bude mít zájem a zajímají ho tyhle ty témata a alternativní způsoby léčby, tak i tento víkend bude velice zajímavý. No, tak je to úžasné, že víme, že kde všude se uvidíme a teď prosím, vyvrcholení dnešního večera, Halenko, recept. Dobrá, jdeme to zkrátka. Takže vaříme, ano, připravte vaříme si. Vaříme. Je to, prosím vás, je to na těch stránkách, můžete si to potom. Je tam originální recept od paní doktorky Budvy, tak jak si to kreslila ona sama, nebo jak to dávala klientům, je tam jim obrázek, takže se můžete podívat. Ale je to velice jednoduché. Na snídaní potřebujeme 2 až 3 lžíce plnotučného čerstvého mléka, nadojeného od krávy, žádné krabicové. Prosím vás, když, ale myslíte, že můžeme jít do obchodu koupit si bezpilné lahve, protože kde zítra chytíme v Praze krávu? To je trošičku, no, tak zase to by možná, že byste jí chytla hodně, ale nechytla. To už je 50. a Helenka postupuje večerem. A postupila jenom vodu. Ale ne, můžete samozřejmě jít do obchodu a koupit si, teď udělám zase reklamu opočenskému mléku. V pořádku, však jsme opočně. No, to myslím, že to je opočenské mléko, takové to červené veskle. Vidíte, měla bych zítra zajít do továrny a říct, že jim dělám reklamu, že to takhle dá nejde. Takže opočenské mléko, pastenované, plnotučné, 3 lžíce, potom 3 lžíce lněného oleje od Romana, lžičku medu od včelaře,
Od Mária. Mária je včela, ale on už žádný med nezbývá, on se tady dneska koupit na ulici, taky med tady Opočenský, neboť on ho nechává všechny včelám. Potom půl vaničky tvarohu netučného, protože tam jsou ty aminokyseliny, které... A proč je tuční ulici? Říká, že tuční? No právě ne, to ne. Tady jde o to, aby ty elektrony v tom oleji se měly s čím spojit při tom mixování. A to udělají jenom, když v tom tvarohu jsou aminokyseliny, které mají tu sílu, jako v té baterii auta. A netučný tvaroh má hodně těch aminokyselin. Tučný tvaroh jich má málo, tak tučný tvaroh, když je člověk zdravý, tak z toho si může potom udělat pomazánku někde jinde, ale když si udělá ten krém, tak musí použít netučný tvaroh. No a potom jsou ingredience, jako je třeba ovoce, nebo můžete i naslano k večeři, sůl, pepř, česnek, to je úplně super zálivka na salát. Opravdu, já myslím, že kdo chce, určitě si to najde na stránkách, nebo si může koupit knížku, nebo si ji objednat, nebo jsme s Romanem natočili video, jak se dělá ta snídaně, jak se dělá ten krem na slano, jak se dělá oleolux, to je další věc paní doktorky Budvik, která je zaměřená na ty správné tuky, takže určitě těch informací v médiích je hodně. Ale to už by bylo zase další povídání. A na závěr této snídaně si dejte šampaňské. Ale opravdu, to není legrace. Pozor, ale to, ten sekt je tam opravdu. Ale prosím vás, kvalitní sekt v našich poměrech je to Bohemia Prestige, protože to je dvakrát kvašený alkohol v lahvích a ten přivádí do těla také energii. Takže... Těšíme se na sebe zase příště, přátelé. Přejeme vám krásný večer. Děkujeme našim hostům. Máte tady takový hostům dnešního večera. Pane Paškové a paní Janice Smudová.